Dobrý. Tak Radku, tady máš, no, děkuju. Je to málo vynalezavé, tady máš, to ti dávám v ústraní. No, tak to chci. To nejde. Hele, ten rýmovník, jaký je rozkošatělý. Co, to je furt no, zvedané? No, ale ten fikus je hezký. A. Co fíkus tady? Já ti půjdu ukázat fíkovník. Jo. Tady. A ne ty. Výborně, no jo, 10 letý to je, z toho můžu. No, to je medicína, víš. To víš, že jo. A už se natáčí. Jestli neví, že ona má dvě ikonu, jak Dav Anglii. Co to bylo? Jsem udělal do objektu. Krásná práce. Oni to ani Hele, otevři mi tady prosím. Jo, to je hezky se to se natáčí. To jsem tě viděl. Stando, co pro tebe můžeme dělat? Já už
můžem se poznat. Asi pamatuju, když byly mamí. Když byly mamí, no, ale to už je dávno. To bude protialkoholická. Po prvé životě. Já jsem myslel, že ten Martin to umí. Už si to nepamatuji detaily. Ale jsme šli na procházku a uvoždí na hodě. Brácha mi přijíždí v jednu hodinu v noci v neděli. Říkám jako za 6 hodin. Dílek se jen lube, natoč pivu, nenatoč to. To až potom. No vy jste družstvo. Já nemůžu se nehrát.